Jak jsou na tom se zdravím naše děti? Jsou pohyblivější, zdravější, než byly před 20 lety? Jsou ovlivněné sociálními sítěmi a nevidí už, jak si pořádně hrát v pohybu? Tato i další témata budeme řešit v dalším díle podcastu Život je boj. Naším hostem je primářka dětského oddělení Městské nemocnice Ostrava Alice Nogolová. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, my si povídáme v druhé polovině září. Už jste zaznamenali nárůst úrazu dětí, které podle odborníků po prázdninách bývají rozjívenější a nedávají na sebe moc pozor v tom třeba provozu v ulicích města a podobně. Zatím to asi úplně nevidíme. Nejvíc úrazů klasicky míváme o prázdninách, kdy děti vyrazí ven na různé radovánky, typicky kolo, novým úrazem třeba elektrická koloběžka, pády z ní. Klasika jsou trampolíny, prolízačky. Takže zatím od září, že bychom viděli typický nárůst například úrazů v tělesné výchově v průběhu školy, zatím ještě ne. Mm-hmm. Vy jste se dotkla toho problému elektrických koloběžek. To je nový problém, bych řekl. Ty elektrické koloběžky tady jsou velice krátce. Jak moc nebezpečné to je pro dítě, které nedokáže odhadnout tu rychlost toho dopravního prostředku? Často vidím děti bez přilep a podobně. Myslím si, že to je opravdu veliké nebezpečí, protože k té koloběžce se v současné době dostane téměř každý. Jak říkáte, přilba není cool, takže často ta přilba tam není a jsou to poměrně vysoce energeticky náročná traumata, protože ta koloběžka může jet rychleji, děti mají často vytuněné na mnoha kilometrové rychlosti a potom to nejsou obyčejné pády, obyčejné odřeniny, ale opravdu třeba těžké fraktury, komplikované a ten pobyt v té nemocnici bývá poměrně dlouhý nebo delší než zvykle. Řešila jste osobně nějaký takový úraz? Letos jsme elektrickou koloběžku neměli, ale v minulosti ano, opakovaně. Já jsem to už v úvodu řekl. Mě by zajímalo, jak jsou na tom dnešní děti ve srovnání s těmi třeba před 20 lety. Vy už máte praxi lékařky dětské 23 let, takže už o tom lecos víte. Jsou dnešní děti zdravější, než byly ty dřív, nebo platí to, že mnohé dneska tráví čas u sociálních sítí, u telefonu, moc se nehýbou? Jak to je? Je to velmi těžká a veliká otázka. Nicméně určitě, když to shrnu za těch 20 let, ta pediatrie jako obor a její problematika se výrazně proměňuje. To znamená, na jednu stranu si myslím, že děti jsou o něco vzdělanější, protože mají přístup k mnoha informacím, hodně se ptají, znají třeba cizí pojmy, které dříve nevěděli. Na druhou stranu nám stoupají třeba nové závislosti. Děti jsou na sociálních sítích, kde jsou mimo realitu nebo mimo vnímání takového klasického času, jak jsme zvyklí, plní různé výzvy nebo kopírují kolikrát nějaké nápady, které jsou hloupé a potom jsou překvapeny. Jsou třeba nové látky ve smyslu k závislostem, které jsme neznali a které se musíme učit, různé syntetické drogy, kratomy, nikotinové sáčky, které prostě nebyly a ke kterým se ty děti bez problému dostanou v různých shopinech, nákupních automatech a za pár korun to prostě vyzkouší. Co nás překvapuje, že to ty děti vyzkouší bez toho, aby se báli, co to přinese. A když to přinese nějaký prožitek, který je překvapí, tak najednou neví, co s tím, volá se rychlá, to dítě končí v nemocnicích. Určitě vidíme velký nárůst třeba nemocí, o kterých já jsem se dříve učila, že jsou to vzácné nemoci, se kterými se třeba nepotkám, tak takové různé třeba autoimunitní nemoci, velký nárůst třeba cukrovky u dětí s posunem do nízkých věkových kategorií, tak to se třeba ta pediatrie tam hodně mění. Epidemii 21. století obezita, taky velké téma, které často lidé vnímají pouze jako jakýsi kosmetický handicap, což zrovna ta kosmetika je asi to nejmenší, ale přináší to spoustu jak akutních, tak dlouhodobých problémů zdravotních, což ty děti třeba nevnímají, takže taky veliké téma. Já jsem nedávno dělal rozhovor s jednou lékařkou, která se zabývá nutričním poradenstvím a ta říkala, že tolik dětí obézních, které k ní chodí do ordinace nyní ve své, myslím, že snad 40leté praxi nezažila. Vnímáte to podobně a jak si to vysvětlujete? Vnímáme to podobně, jako v současnosti 150 kilové dítě není vůbec
překvapením. Je to o tom, že se výrazně změnil životní styl. A ne životní styl toho dítěte, ale životní styl celé té rodiny, protože dítě výrazně kopíruje vlastně ty návyky, které si odnáší z domu nebo vidí z domu. Takže jsme pohodlní, máme méně pohybu, všude se dostaneme autem nebo rodič doveze na všechny kroužky, školy. Velké téma samozřejmě mobil a trávení nejenom na mobilu, ale na všech těch elektronických zařízeních, kdy jsem četla nějakou studii, že jsme už v průměru přes 4 hodiny na jeden den u dítěte, což taky samozřejmě u toho mobilu vás to nenutí jít ven. Na jednu stranu preferujeme zdravý životní styl, ale když se podíváme podrobněji, co to dítě jí, nebo když si rozebíráme jídelníčky těch dětí, tak fast foody, cukry, velký problém jsou ty slazené nápoje, tak tohle je chuťová preference dnešních dětí. Vy jste jmenovala řadu případů, ať už to byly ty nikotinové sáčky, kratom, ať už to je obezita, ať už to je náchylnost dětí k různým hrám elektronickým a podobně. Z čeho vy osobně jako primářka dětského oddělení máte největší depresi, když to takhle přeženu? Co vás nejvíc štve, co se stále opakuje a nedaří se vám to za těch 23 let, co jste lékařka, nedaří se vám to vymýtit nebo alespoň zmírnit? Mě asi úplně nejvíc mrzí psychika dnešních dětí a to, jak se s ní trápí. No, samozřejmě něco spustil covid, něco v post-covidu, online výuka, sociální izolace, asi vůbec celkově nastavení těch rodin, té společnosti, válka na Ukrajině, takže zase nějaká negace. A my se hodně na pediatrii potýkáme s dětmi, které opravdu mají psychické potíže, patřily by do rukou psychologů, psychiatrů a vlastně potřebovali by komplexní péči denní a tu jim v současném systému nejsme úplně schopni nabídnout, protože těch odborníků je málo, jsou všichni přehlcení, ale my jsme dříve opravdu nevídali třeba děti se sebepoškozováním, to znamená, což vidíme jako téměř denně i u dětí, které přijdou třeba s jinou diagnózou a zjistíme tuhletu situaci. Děti, které mají deprese, které neví, kam patří, řeší se třeba poruchy příjmu potravy, různé pohlavní identifikace, tak to nás trápí asi hodně, protože jako pediatři jim úplně neumíme pomoci, neumíme jim poradit a vnímáme, že ty děti jsou v takovém váku, kde se v tom plácají trošičku jako kdyby sami. Život je boj. Pomáháme vám vítězit. Vojenská zdravotní pojišťovna. Jste zmínila válku na Ukrajině. To řešíme hlavně my dospělí v různých debatách a někdo se snaží pomáhat a podobně. Opravdu to řeší i děti, že vnímají to, že tam je válka. Mají spolužáky mnozí ukrajinské. Myslím si, že ano. Myslím si, že je to trápí, když to třeba nepřiznají, tak si myslím, že určitě je to trápí, určitě to prožívají, taky vnímají určitou nejistotu, slyší, jak se o tom baví rodiče. Takže i to může být střípkem, ne určitě jediným problémem, ale střípkem, který jim v té psychice nedává spát. Pokud jde o covid, jak se poznamenal na zdraví dětí? A teď nemluvím o tom psychickém, k tomu se dostaneme později, ale na zdraví jako takovém. Jak prošly děti covidem? Taky asi těžká otázka, protože ne všechny děti končí v nemocnici a spíše s takovými těmi postcovidovými problémy se potácí trošičku v té domácí péči, ale určitě jsou únavové syndromy, poruchy hybnosti, bolesti hlavy. To jsme řešili opakovaně, to znamená takové ty dlouhodobé několika měsíční problémy, které vznikají po covidu nebo po prodělaném covidu. Je těžko říct, jestli to souvisí s covidem, nebo to byl jenom spouštěč něčeho dalšího, ale opravdu to také vídáme. Na covid zemřela řada především starších lidí. Vím, že zemřela řada obézních starších lidí. Byl on smrtelný i pro nějaké děti? Znáte takové případy z vašeho? Byl, u nás nezemřel, jako na našem pracovišti nezemřelo naštěstí žádné dítě, ale v republice jsou jednotky případů, ale jsou to děti, které měly k tomu přidružené nějaké chronické, těžké, závažné nemoci. Jo, takže klasicky zdravé dítě, když to řeknu tak jako laicky, nezemřelo. Ale mívali samozřejmě nějaké následky, to bylo. Dostáte se vy i k případům dětí, které za covidu utrpěly psychickou újmu tím, že byli sami, že nebyli se spolužáky, nechodili do školy,
Dostanou se k vám takové případy nebo končí spíš jinde? Končí spíše jinde, ale my spíše vidíme ty následky obecně, jak jsem mluvila o tom sebepoškozování, o takové té sociální izolaci. To znamená, není to třeba důvod k hospitalizaci, důvodem může být jiné onemocnění, ale my to vidíme na tom dítěti, že to zmiňuje, že prostě tohle to prožívá. To sebepoškozování, také jsem slyšel, že těch případů přibývá. Dokážou to praktičtí lékaři, kam třeba ta maminka s tím dítětem dorazí jako první, odhalit? Těžko říct, protože kolikrát to neví ani rodiče, protože dítě nenápadně začne nosit třeba dlouhé rukávy nebo ty projevy jsou třeba na dolních končetinách, kde pokud už to je dítě, většinou to jsou náctiletí pacienti, většinou to jsou slečny, to znamená, už ten rodič není s tou slečnou úplně třeba v těch intimních záležitostech, takže často se stává, že to ani rodič neví a je překvapený, jestli to třeba na oddělení jako rozkryje. Určitě praktici jsou první kontaktem, takže měli by být ti, kteří je nasměrují, ale zase budou je směřovat k psychologovi, k téhleté terapii a zase se rozvírají ty vakuové nůžky, protože ti odborníci nejsou. Vy jste říkala, že je nedostatek těch odborníků v psychiatrii. Nicméně, pokud vím, tak Česká republika bývala na těch vyšších místech v Evropě, pokud jde o kvalitu dětského zdravotnictví. Je tomu tak pořád? Myslím si, že ano, že pediatrie je na vrcholné úrovni jako v České republice. Už od péče pro novorozené děti a předčasně narozené děti, tak prostě do těch 18 let. Jak jsou na tom dnešní děti, třeba pokud jde o logopedii a o to, jak mluví, jak se umí vyjadřovat, jak umí hovořit? Další veliké téma, protože poruchy jak jazyka, tak řeči jsou velmi časté. Opravdu se říká, že 4 až 6 dětí z 10 má nějaký problém. A to nebývalo dřív tak často? Tolik dětí nebývalo. Bývalo to trošičku menší procento. Určitě jsou to od jednoduchých potíží typu jenom třeba výslovnosti po komplexní poruchy, kdy opravdu máte problém s tím jazykem, porozumět tomu jazyku, vyjádřit se jazykově. To jsou komplexnější vady, které jsou výrazně těžší na terapii. A víte, proč to tak je? Proč těch dětí je více? Na jednu stranu nám přibývá hodně rizikových dětí, protože neonatologové jsou velice úspěšní, rodí se předčasné děti nebo děti, které mají nějaký problém od začátku, tak samozřejmě si nesou nějaké zvýšené riziko, že by mohla být porucha vývoje řeči. Ale jinak to bývá většinou takzvaně jako multifaktoriálně podmíněné. To znamená to multi, znamená, že tam je více příčin toho vzniku. Může tam zatím se skrývat třeba genetika, hodně vůbec nastavení komunikačních dovedností rodiny, protože lidé si povídají čím dál tím méně spolu tráví volný čas a samozřejmě ti rodiče by měli mluvit na to dítě jasně, zřetelně, pomalu, opakovaně to zkoušet, opakovaně si hrát a dost často ani ti rodiče třeba i nemají trpělivost a neprovozují to s těmi dětmi. To nezní úplně veselé, nicméně na druhou stranu vy už přece dneska dokážete i díky pokroku hodně dětem pomoci. Vím, že třeba před 20-30 lety, když bylo dítě nezvladatelné, tak bylo zkrátka označené za lumpa a končilo někde v nějakém ústavu. Dneska už se ví, že řada dětí trpí ADHD nemocí a dalšími problémy. Vy je dokážete včas diagnostikovat a tomu dítěti pomoci. Je to tak? Určitě takový ten okruh neurovývojových nemocí, kde patří například ADHD, kde patří okruh třeba autistický, takzvané pervazivní vývojové poruchy, se v dnešní době diagnostikují dříve, častěji, protože se výrazně zvýšilo povědomí o těchto diagnózách nejenom v odborné veřejnosti, ale i u laiků a rodičů. Na druhou stranu, tím, že to téma je mi blízké, protože jsem dětský neurolog, tak například u těch autistů jsme si říkali třeba incidenci 1%, teď už jsme třeba kolem 3%, takže taky tyhle ty diagnózy narůstají, ADHD může být třeba až 16% v incidenci, takže taky pravděpodobně, že se s takovým dítětem setkáte, výrazně narůstá. Život je boj. Pomáháme vám vítězit. Vojenská zdravotní pojišťovna. Jak už jsem říkal, vy jste lékařkou 23 let. Vzpomenete si na případ, který jste řešila před třeba 20 lety, třeba chirurgický problém, neurologický problém,
a který tehdy třeba neměl tak dobré řešení jako dneska díky, jak jsem říkal, pokroku ve vědě, v přístrojích lékařských a tak dneska už třeba umíte léčit lépe? Určitě je spoustu inovativních léků, které v minulosti vůbec nebyly, konkrétně třeba v té neurologické péči. Víte, že probíhaly veliké sbírky na takový ten 50 milionový lék na Zolgensmu. Jsou to nemoci, které se dříve, spinální svalová atrofie, Duchenne, které se vůbec vlastně neuměly léčit. V dnešní době jim můžeme nabídnout léčbu a ty děti mohou relativně ve velmi dobré kvalitě přežívat. Výrazně se mění léčba právě třeba i autoimunitních onemocnění, kde vzniká spoustu preparátů, které se těm dětem mohou nabídnout. Mluvili jsme třeba o mobilu, kde musíme třeba zmínit naopak jeho pozitivní vliv třeba u cukrovky, kdy děti dříve píchaly perem několikrát za den inzulín. V dnešní době mají na sobě různé senzory, které jim kontinuálně ukazují hodnotu cukru, mají různě propojené křivky s chytrými mobily, který hlásí rodičům, dítěti, co má udělat, jak to má udělat, kontroluje to dítě i v noci a to si myslím, že je obrovským přínosem, protože vlastně ta kvalita toho člověka, ta kvalita jeho života, vůbec jeho perspektiva do budoucna, prevence chronických komplikací je prostě úžasná. Dá se říct, s čím se nejčastěji setkáváte u dětských pacientů? Máte nějaký počet dětí na oddělení ve vaší nemocnici? Co je nejčastějším? Asi nejklasičtějším onemocněním je onemocnění dýchacích cest, které vede k hospitalizaci u dětí. To znamená, většinou my na lůžku vidíme třeba těžké zápaly plic, záněty průdušek, děti, které jsou dušné, mají nezvladatelné ataky kašle, potřebují prostě specializovanou léčbu, tak to je asi nejčastější diagnóza. Další velký okruh jsou třeba střevní infekce, to znamená, to dítě má průjem, zvrací, je dehydratované, potřebuje infuzní terapii. Další takovou typickou asi pediatrickou jednotkou jsou třeba infekce močových cest. A z těch neinfekčních, už jsme to zmiňovali, jsou úrazy, kdy to dítě potřebuje například třeba operaci, proto skončí v nemocnici a my mu uděláme ten servis kolem narkózy a analgetickou péči. Děti, taky velké procento chirurgických pacientů, to znamená třeba záněty slepého střeva po operacích. Já jsem slyšel, že my Ostraváci máme v krvi ostragen, gen, který díky znečištění prostředí kdysi v Ostravě a v okolí nás lépe chrání před třeba poruchami dýchacích cest. Věříte v to? Je to tak? Nevím, jestli v to věřím. Asi u dospělé populace ano, u těch dětí je to problematické, protože opravdu ta nemocnost a náchylnost na ty záněty dýchacích cest je obrovská, protože ty malé děti mají poměrně úzké dýchací cesty, takže tam stačí trošičku nějakého hlenu, trošku nějakého zánětu, otoku a okamžitě mají problém. A je pravda, že velká část rodičů hlásí, že z Ostravy se třeba přestěhovali trošičku do vyšší nadmořské výšky a vnímají to, že to dítě je opravdu méně nemocné, nemá tolik potřeby antibiotik, nekončívá v nemocnici, takže ty ostravské děti trošku jsou v tom chudáci, že ty první 2-3 roky života mají náročnější. Když už to dítě onemocní a musí na hospitalizaci, jak je podle vás důležité, aby s ním mohl být jeho rodič a jak je v tomto ohledu na tom vaše nemocnice? Určitě to je zásadní, protože to dítě, když vstupuje do nemocnice, začne se bát, začne být ve stresu, což my samozřejmě nechceme, protože nám to zhoršuje ty hojivé schopnosti a startuje to další kaskády v těle, které my nechceme. Takže naše nemocnice, co si pamatuju od toho roku 2000, když jsem nastoupila, tak vlastně hospitalizuje doprovody k dětem, nejsou to jenom maminky, výrazně nastoupali tatínci. Na to jsme nebyli zvyklí, ale poslední roky tatínci jsou běžnou součástí našich pobytů. Už se nám stává dokonce, že třeba když maminka nezvládá péči, třeba že je hospitalizovaná s 2 dětmi, hospitalizovali jsme například třeba i babičku.
Jsou specializované situace třeba u novorozených dětí, které mají nějakou komplikaci. Ta maminka je v 6 nedělí, necítí se komfortně, je ve velikém stresu, tak často jsou tady oba dva rodiče, to znamená maminka i tatínek. Vždycky je to dáno kapacitou oddělení, nicméně naučili jsme se být takový jako flexibilní, to znamená v současnosti asi každý pokoj umíme udělat nějakým způsobem, přizpůsobit, aby tam ta matka byla minimálně na křesle, ale samozřejmě snažíme se, aby ta maminka mohla s tím dítětem i být na lůžku. Ten stres u dětí hospitalizovaných v některých nemocnicích pomáhají odbourat zdravotní klauni. Jak se díváte na tuto problematiku a spolupracujete s nimi také? Spolupracujeme, chodí čtvrtky, jsou úžasní, baví i personál, každý se na ně těší, takže myslím si, že ta spolupráce je výborná, jsou strašně šikovní a umí opravdu rozesmát, říkám, i personál, i ty děti. Paní primářko, na závěr rozhovoru, co byste si vy pro své oddělení a pro děti obecně do budoucna přála? Dětem asi nejvíc přeju milující rodiče a milující zázemí, protože to je nejvíc vlastně formuje a nejvíc podporuje v tom životě. Dá jim tu jistotu a to sebevědomí zvládnout ten život, který přijde po dětství. Tak to bych přála asi dětem. A nám, pediatrům, nové kolegy, ať do toho zdravotnictví jdou a do oboru pediatrie, protože to je krásný obor. Je to obor, kde určitě každý si může najít to své místečko, protože je nesmírně pestrý. No a těm, co už nastoupili, tak přeju pohodu v týmu, aby to dobře tu svoji práci mohli vykonávat a zvládat. Děkuji za rozhovor. Děkuji taky. Život je boj. Pomáháme vám vítězit. Vojenská zdravotní pojišťovna.